Takže vás vítám u pokračování na hru I'm Life. Tak se zase pustíme. Taký ohňostrojčica. Na mikrofonu Maser.cz. Teď si musím dostat takhle nějak. Dneska doufám, že nebudu tak failit. No takže jo. Mám ještě teda 3 pokusy. Další dobu jsem to nehrál, hrál jsem Black. Trošku. Další. Tak co je? Se pust? Nemám hlavně energii. Co to bylo? Cčko. Tamž. Jablko. Že to je mi k nič. Krysa. A jak vidíte, tak nemám vůbec nic. Což bude velmi zajímavé. Nemám. Se pust? Ne, dolů. Dělej. Ne. Už jsem tam mohl být na půlce. Takže nejdřív doplníme, ať to stihnu. Tohle nám nedá nic. A dáme si to ještě jednou. No, to jsem to teda podělal. Dolů běž. No, tady je nějaký celý obrácen. Nahoru už se asi nedostanu. Tak nic. Dneska se mi ale vůbec nedaří. Tak lesně. Respirátor. Doufám, že ho nějaká osoba nebude potřebovat. Nedělej. Jo, tam je okno. A já to nemám čím doplnit, jo. Ale nelez tam. Dolů, ty vole. No. Tak to bylo ochlup. Koukám. Kam to, že se to... Nebo to lezu špatně. Když to je blbost. Řekl bych.
Teda aspoň doufám. A to se hned ukáže. Jo, tak já jsem si asi fakt spletl strany, no to je. You again? Huh? Co? Ne, nespletla. Did you find any gas for our elevator? You'll always jo. Be welcome here. Holka, bohužel respirátor nemám. Jo, že bych tady vážně fakt byl. No jo, já jsem tu vážně byl. No takže to je fakt super. Dej. Nahoru les. Nahoru les. No tak. A ty zase blbost, ne? Až. No fakt. Jsem tu dobře, řekl bych. Teď bych řekl... Park. Teď se musíme dostat teda do parku. Vypadáš fakt chlap? Bo jak z plechovky. Ale kudy? Když jsem sem přišel. Jo. To vážně nechápu. No, ale to vezmeme zase vejtem. You'll always be welcome here. Vejtem. Asi. Ale, ale. Jeden painkiller. Painkiller. Tak se to dá hezky stihnout. Tak si teda dáme opakovačku. Což se mi teda moc nechce. Se předtím vlastně měli dostat nahoru. Ale my jsme byli na druhé straně. Šiška ty. Ale ne. Hop. Hop. Tak se skoč dolů. Ještě jednou. You again? Did you find any gas for our elevator? You'll always be welcome here. Hey, he's back. Hey, did you just set off fireworks on the roof? Why'd you do that? Hey, hey, over here, please. I'm worried about my boyfriend. Terrible. He's been sick all morning and it's getting worse. Jo, tohle nemám holka. Please call our mother. I wanna die. Prosím. Ano, prosím. Když kudy se sem vlez. Jak vidíte, zase bloudím. Jak bludný Holanděn. Tak
Tady jsem ale nebyl. No a co teď? Aha, jsi dolů. Jo. To jsou ty dveře. To zkusíme teda dolů. Jdem, hurá. No prdele. You've been planning to kill us all! I'm not gonna let you do it! I have to stop you! Yes! Yes! Stop you! Ty se mě nebojíš? Kurňa, vidíte, kolik mě sebral. Tak nakonec jsem to našel. No, což jsem rád. Na poslední. Nepotřebuješ pomoc? Ne? Že si vážně máme jít nějak dolů. Uvidíme, no. Když tak tohle bude fakt kratší, protože to vůbec nevím. Ježiš, ono se to dalo takhle. Jak vidíte, tak menší Ludarium. A zbytečně jsem přišel o kůlku. Benzin? Jerry. No, tak jinudy to najde, takže zase dolů. No jo, tady jsem sem tudy, už to vidím. A nejlepší cesta, jakože cesta, abych, no to je všude tady, skoro. No, tak to risknem. To je další paráda. Akorát, že mě docela zajímá, jestli tohle někam povede moje snažení. Kudy, kudy, kudy? Bych řekl, že se má dostat tam. Tam. Henry. Hej, oj. Jo. Někudy to určitě, a? Že by tady? Jo. Koukejte po žebříku, hezky jdou. Dolů. Jsem zvědavý teda, jestli to stihnu. Ale je to docela daleko. Skobu nemám. No, mohl bych, ne? A tady se dá zalíst. Tady si odpočinu teda. Doufám, že mě tu nikdo nepřekvapí. Tady jsme nebyli, tak se tady podíváme. Tak se tady vrátím. Jestli tady... Já vím, že to...
jestli tady není nějaký ten tenant. Tam nahoře. Ale tam se mi nechce. Bych akorát zdržoval. Což nechci. Ale jinak tady nic. Nic, nic. To je škoda. Ještě tady? Tu něco? Není tu nic. Takže za chvíli budem dole. Nahrávám... Kolik? Asi... 5 minut. Takže času máme dost. Jo, tak jeden. Jdeme na to. Aj. Budíš záře. Co to je? To je slunce ze spoda? No tak vidíte, tak jsem to zvládnul. Pokračujem. Mapa update. 37. No, to bych se mohl dostat v pohodě snad. Oh no. Hey you! Coming for you! Killing us will be the last thing you do! O prdele! Hey, watch out, boys! Uh-oh! Hey, tough guy! Why don't you try picking on someone your own size? Hey! Tak to se podělal teda, tohleto. Tak už mě zabijte. Normálně jsem si asi splet tlačítka, či co. Ne? Vole, jsem v čudu. Jsem v čudu. Zase. Kurňa. No, jestli mě to nepůjde, tak vás s tím zatěžovat asi nebudu. Tohle asi... ...s jinou bouchačkou. Hey, you boy! On ani neutíká. A už mi jde. Konečně. Tebe taky sejmu. A tebe si sundám. Tak pojď. Tyhle jak přitom spotřebuje kysíku, co? Máme jít teď u blbě. Semka. Tak. A co pak to tady? Ah, lékárna. No. Najednou věcí. Alkohol. Benzín. To bude asi do auta. Už bych chtěl být z ty blbý oblasti. Ojoj. Sakra. Tudy to myslím ale nejde.
takže... Ne? Ne? To je v kelu. Ne. Takže tudy. Koukám. A voda. Se hodí. Tebe tudy. A záchrana, hurá, kyslík. Se tam chytni, šup, pales. Ráda. Jak tamhle jsou kryplíci. By šli sejmout odsaď, to by byla sranda. A stůj, nehejbej se. Sereš, ne? Jo, oni jsou tam tři. Super. Už se zastav. Člověk aspoň věděl, který je který. A ten vypadá, že má vestu, což se budu muset trefit. O prdele. Dobrý. Ty ještě kam jdeš? Co? Teď by to mělo být, jo. Jak vidíte, nábojů je vždycky nedostatek. Asi takhle. Hlavně si musím všimat, kam jdu. To by mělo být, jo. Takže to bude nějaký zase co? Co si? Hele. Co? Nejdu. Ale bylo nějaký kratší. Jo, jinak tohle video nebude v HDčku. Ale asi jenom ve 460. Protože bych to zas uploadoval moc dlouho. A vím, že ta kvalita je horší potom, ale bohužel nemám tak rychlý internet. Koukám, holčička se asi ztratila. Tak ji budeme muset znova jít hledat. We have no time. The boat's coming. If the captain sees gunfire, he'll turn back for sure. Okay. I'll search over here. You search over there. Whatever happens, we meet at the docks at the end of the pier. You take the pistol. It's dangerous out there. Right. Meet at the docks. Let's go find May. Now it's just me and my bow. No. Takže se máme rozdělit, co jsem tak zhruba pochopil. Ale vůbec nevím kudy kam. Hele, nová oblast. Takže tohle si asi fakt nechám. Jo, najít Miu. Na příští let's play.
A nebo ještě ne. Uvidíme, jak se nám podaří. Tohle to. A tam mě to nepustí. No, mapa update a co? A nic. No, vidíte, tak tam to nejde. Jo, tak jdeme hledat tam teda. Co tam taky nemůžu? Co tu mám dělat? Ne. Takže já se tady s váma rozloučím a dalšího jeho pokračování na hru jsem naživu. Zaloučím. Tak jo. Tak zdar lidi.